Takže ahoj, já vás zdravím u mýho dalšího komentovaného replaye, teď s tankem, s lehkým tankem VK2801. Docela se to vyvíjelo zajímavě, sami to uvidíte a mohlo to dopadnout líp. Takže, já jako lehký tank, samozřejmě se rozjedu nahoru na zelenou, že jo? To je pochopitelný snad. Jo. Nevím, proč mě teda neukazuje čas nabíjení, to je... Nevím teďka přesně jakou tam mám posádku, tam nebudu mít žádný biják, nic takového. Mám tam nabiják a 3 sekundy mě to nabíjí. Jenže teďka úplně jako... Jsem se jako úplně jako borec rozjel. A docela mě zarazilo. Jo, dívejte, teďka jsem se rozsvítil, já tady sice šestý smysl nemám, ale je to úplně jasný, že jsem se teďka musel rozsvítit. Tak jsem říkal, že tam tak projížděl, jak se tady jako zastavím jako největší pán, se tady zastavím, že jo, střílet, ale on už mě normálně začal trvat artilérie, prostě, jsem to nepochopil, jak prostě, jsem to nechápal, jo, takže jsem teda takhle jako, no, jako dinko, prostě jsem nechápal, jak mě mohl trefit, prostě jsem z toho byl vyplavený, něco tak, máte to, že jsem se tady vždycky ulovil 12 vteřinků, on bohužel asi moc nevěděl, co dělá, asi bot, to je 100% bot, jo, 8000 bitev 228, to je 100% bot. No jako, po tom zásahu od té arty už se mě moc dopředu nechtělo, jo, že jsem tam viděl tu T37, což je velmi dobrý tank a ještě v ní dobrý hráč. Fakt jsem se nechtěl jako přestřelovat, jo, to se mě vážně nelíbilo, jak jsem to jako zkoušel, jestli bych ho tady třeba nenasvítil, on se dáme spotl Lux, taky docela vysoce podprůměrný hráč, ale on to je možná jeho první čtvrtý tier, takže něj se nemůžeme zvolit. Já jsem teda čekal, kdy vyjede spoza horizontu, teďka vyjel a úplně vedle, protože on trochu zpomalil a zatočil jakoby naproti mě, takže jsem věděl, že si musel automatiku, jo, protože když jede proti vám, tak jede rovně, že jo. No, tak jsme se tady jako seběhli, on se tady mezi 3 tanky, Pantera, T50 a mě. Já jsem myslel, že půjde zleva, jel zprava, takže automatika, pit, točím se, dobrý, v pohodě, další kill, jsme šťastní, teďka se rychle schovat a zase. Prostě ten zmrt, to je prostě takový kokot. Jo, prostě zase mě trefí, měl jsem 7 hápek mě nechal. Prostě 7 hápek, to je prostě mazec. Byl jsem docela jako nepříjemně z toho, že zrovna, chápete to jo, já tohle to třeba nikdy jako nepochopím. Když prostě on tady má prostě to ISko, kdyby s tou Artinou se postavil sem, tady tak, kdyby stál prostě, tak na to ISko může krásně pálit, tam hraje poziční hru to ISko s tím jejich ISkem, může ho krásně pálit, nebo tady na to ISko, kdyby prostě si stoupil sem, tak může tady hodit na tady to ISko, ne, prostě borec si bude stát tady a bude to pálit na mě, prostě na mě, to, jako, no, dink ISko z boku, vlastně, no, jako, už to projde, no. A jako jsem viděl, že ta T50 umřela, on byl jako sice trošku červený, ale to vůbec nevadí, protože spotter je spotter. A jako jsem se teďka nevěděl, jestli jsem svítil, ježiš, jsem se lehko jsem vystřelil. Teďka mě mine, jo, viděli jste to, teďka. Takže jsem si jako, ten Panther už byl taky na málo životách, takže už to nevypadalo moc dobře, takže jsem se tam z toho stáhnul, jo. Nemá cenu se tam s nima přestřelovat, protože proti JS2, TLC5/2 a T37 prostě se mě nechce bojovat, ještě ke všemu mám 7 životů, takže by se mě ISko dotklo, abych byl mrtvej. Takže jsem si zajel C, a protože nemám tolik hápek, tak jsem viděl tu poslední spodnutou pozici T34 jedničky, nakouknul, zajel, jestli tam třeba není. No, on tam není, tak jsem koukal. Už by tam pořád nebyl, teďka jsem ho spotl. Myslím. Jo, teďka, takže jednu, pic, zajedu, nemá co se to přestřelovat, ISko, nabijím goldy. Už jsem ho nestihl, a teďka jsem si říkal, pojď. A dívejte jo, do horního plátu jsem mu vystřelil, moje kravina, nesmysl, tam to nemůže probít ani goldem. Jo, kdybych to dal 10 cm dolec, tak by to probilo. Jo, on vyjede, no vyjede, je mi to jasný. No, je mi to jasný. Teďka jsem na mém papě viděl tu TLC5/2. Jo, teďka jsem je zahlít. A tu T37. Takže nabijím APčka a jdem zničit tu TLC5/2, snad mě nestihne zabít první. Snad to nezmáčkne. Pejc, doměřit. Tenhle tank docela poměrně rychle doměřuje, jo. To se mně líbí, jo. Prostě to malorážný dělo rychle zaměřuje, tak to je pěkný, jo. To se mně líbí.
No. Máme 3 killy. A ta T37, já jsem teďka dostal takový nápad. Když si to pauznem. Jak Panther je tady. ISko je tady. A T37 je někde tady. Já jsem dostal takový nápad, že bych to tady tudy projel a vyzabíjel jim všechny Artiny. To se mně teďka trochu nepovede. Jo, vidíte, teďka jsem si říkal, jo, tak jenom zabít Artiny, Artiny jsou super. Jo, přemýšlel jsem. Jenže já jsem ty Artiny jako chtěl, no, teďka jsem se jakoby rozhodl, že bych teda ty Artiny teda mohl jako zabít a že by to bylo docela fajn i pro ulehčení práce mýho týmu a teďka jsem si, já jsem to vlastně nebyl, tak A85 tam dole spotla vlastně tu T37 a ta 37 nabíjí strašně rychle. Viděl jsem to ISko a se tam fightil s tím SUčkem, takže vlastně budu pomoct, jako nechci nic riskovat, takže si nabiju ty goldy, já si to zaplatím, jo, pic, couvám, dám si automatiku, jo, pic, pecka, pic, teďka to dinglo, jo, SUčku mu dalo krásný nadprůměr, já dorážím, krásná souhra, úplně pecka, nabím APčka a teďka jsem chtěl rychle pomoct tomu Tigrovi, jenže on bohužel skončil, ale naštěstí T37 dal ránu. Teďka jo, dívejte, takhle se podívám za roh, co on dělá, jo, to taky hodně využívejte. Přece když mám tu možnost, tak si to oddálím, já si to můžu teda oddálit až takhle hodně, jenže tu v tu chvíli nemám čas tady takhle rolovat na ty myši, tak si to takhle oddálím, takhle se podívám a vím, co dělá, jo. Já vím, co dělá, toho využívejte prostě, když takhle za roh, jako ne, že tam najdete, nevíte, co dělá, nevíte, kam míří, jo. Hlavně to je ono, když nevíte, kam míří, tak tam prostě nevyjíždíte. Prostě takhle si takhle si to oddálím, kouknu se, aha, on jde na mě, no tak to není dobrý, ne, tak začnu couvat. Tak jsem si dal pic, rána, on nestihnul zaměřit, tak já jsem si dal automatiku, pic, v pohodě. Jsem říkal pecka, tak to ještě vyhraju, tyjo. Bylo mi to úplně jasný. Je mi jasný, že prostě jste měli jet sem, jo, je mi to jasný. Protože tam než se odspotnete, to je nějaký interval 5 sekund. Já jsem měl prostě si zacouvat sem, počkat si 7 sekund a pak jsem měl třeba někudy vyjet, mohl jsem jít i tady tudy. Prostě jako tady prostě, ne, nikdo nebyl, nikdo prostě. Bohužel mě prostě zabili. A jako jo, to taky. To je sučko, jako nevím, co jako dělal tady, jako jestli hlídal, jestli přijde Artina, nebo nevím, jako, že tady to je teďka zbytečný v tuhle chvíli. Teďka mě docela jako to ISko zarazilo, jo. To je schválně. On má 930 HP, on má 200 HP. 100% má jak Panthera na ránu. Protože má D25T a to prostě dává za 400. 100% má jak Panthera na rána. Když prostě takhle vedete s někým souboj přes roh, vy si musíte uvědomit jednu věc. On ho má na 3 rány a to ISko ho má na 1 ránu. Prostě vyjedu za tu cenu, že dostanu a pak prostě ho dorazím. To je úplně logický a to hodně, ale hodně lidí nedělá prostě. Jo, já jsem z toho ISka byl jako špatnej. Hodně jsem špatný z něj byl, jo, protože jako, myslím, že jsem tady pak něco, jo, ISGO jsem mu zkusil jako by radit, aby třeba ho to napadlo, jakože by mohl jet, jo, protože, jo, ale on tady stojí, tak kouká rozdíl, jo. Teďka jako se odspodl, tak jako, už se rozhodl, že třeba o něm nevíte na Panther, jo, takže vyjede, dostane. Teďka jsem říkal, díky bohu, dostal, tak teďka ho snad zabije, ne, a dívejte. To je prostě jako, to nepochopím, jo. Nevím, jestli má prostě pomalejší internet, dostal prostě lák, no tak. Naštěstí naše zakempení SUčko teďka tady může hezky. Jen si to podorážet. No, to je SUčko taky tam celou dobu kempil a tak. A si myslím, že nakonec měl nějak 3000 asi možná, ale nevím. Ale kempil tam rozhodně celou dobu, jo, nikdo po něm nevystřelil ani dingdanes, nic prostě. On stál. To ISko, jako to ISko jsme s tím SUčkem pořešili dobře, no, jako. Tu M40 chudáka, tyjo. Jako má to úplně zadarmo, jo, ty klid, to jsem chtěl právě já. Ty Artiny, tu medaili za 3 Artiny, to by bylo docela pěkný, jo, že jsem tady chtěl projet, no a pak, kdyby mě tady nezabili, to mě docela zkazilo jako náladu, ale tak jako výhra,
první třída 10 goldů, už po druhý, takže 20 goldů, jo. Ale ten to třeba udělal jakoby dobře, jo. Zvědněte. Vyjede bokem, ta Artina ho trefila do mantletu tady, jo. Že tam ho nemůže probít, jo. Že to udělal jako vlastně dobře, jo. Grill do boku, do pásu, 150, no. Škoda, no. Teďka prostě jako, zase jsem psal go, že prostě to je sučko, mě to tady teďka neukazuje, to je sučko nabíjí 6 sekund, jo. 6 sekund je úplně brutální čas a prostě on během těch 6 sekund prostě ty arty musí dosekat, jo. Tady si Lorka myslela, že prostě ujede, ale jo, vidíte, on si zastaví 3, 2, 1, 5, střílí, jo, mrtvej. Takže nakonec byla z toho docela pěkná bitva. Docela jsem byl na sebe, jako docela se mi to líbilo, jako nebylo to nic extra, ale tady jsem chtěl demonstrovat to, že stáhnout se, to neznamená vždycky prohru, jo. Prostě se stáhnu, oni přijedou a oni prohrajou. Takže zatím čau.